Přátelé, my bychom vás rádi pozvali na naše vystoupení, které se uskuteční tento pátek 17. v roku Kraji v Žižkově. Jako vápničku bychom vám... Tak, přátelé, my bychom se s vámi rádi podělili o úspěch, kterého jsme docela. Tak, přátelé, my už opravdu nevíme, jakým způsobem vás zaujmout, abyste přišli na naše vystoupení. A tak nás napadlo, že bychom se s váma mohli podělit o náš úspěch ze soutěže hudební. Tak my už jako nevíme, co by, jo. Tak jak bychom vás na ten náš páteční koncert pozvali, ale možná jednu věc máme. A proto nám dovolte, abychom se pochlubili s naším úspěchem z prosince. My jsme navštívili festival Veselé písně v Gdaňsku a jako jediný reprezentant České republiky jsme byli úspěšní. Obsadili jsme druhé místo. Naše píseň Sprostý večerníček zaujala všechny produkce. Tak přátelé, přijměte prosím pozvání na naše páteční vystoupení v rockovém klubu Kaj na Žižkově. Jsi primárnej, ty vole. Tak, přátelé,